Vážení a milí posluchači, já se omlouvám, skočil mi tam starý záznam. Takže ještě jednou uvedu dnešní zprávy. Je zde opět středa a s ní i zajímavé zpravodajské vysílání studia Berlín svobodného rádia. Na úvod bych rád uvedl jednu velice pozitivní zprávu. Poté, co se Springer Media otevřeně pustila do německé vlády kancléřky Angely Merkelové, kdy odkryla například podvody s počty covidových postelí na jednotkách intenzivní péče a na základě tohoto podvodu potom vláda nařizovala lockdowny, nebo kdy Springer Media, do kterých tedy spadá například Die Welt, Bild, N24 a podobně, kritizovala zavádění nových opatření na základě incidence, tedy počtu nakažených. Tak došlo nyní k překvapivému zvratu. Německý ministr zdravotnictví Jens Spahn oznámil, že předchozí hodnotě výskytu infekcí, která byla tedy na hodnotě 50 infikovaných na 100 000 obyvatel, která je mimochodem stále zakotvena v zákoně o ochraně před infekcemi, tedy Infektionsschutzgesetz, jako měřítko pro přísnější opatření, má nyní své dny sečteny. Zákon o ochraně před infekcemi, tento Infektionsschutzgesetz, se proto nyní, prosím pěkně, mění. V budoucnu by měl být rozhodující počet hospitalizací kvůli COVID-19 a ne počty nakažených. Takže to je zásadní důležitá zpráva. My se hned v první zprávě budeme hovořit o nových nařízeních, ale tato nařízení, o kterých vám tedy budu tady podávat zprávy, tak je nutné brát nyní s časovou rezervou, protože pravděpodobně moc dlouho v platnosti na základě těchto nových skutečností nezůstanou. No, blíží se podzim a s ním i další takzvané v uvozovkách pandemické období, kterého, jak bylo již na jaře snad každému jasné, využijí politické struktury k utažení opratí občanům. Všude, snad kromě Dánska a Velké Británie, vstupují v platnost nová opatření, kdy se veřejným nepřítelem číslo 1 stává nenaočkovaný občan. Občan, který je naprosto zdrav, kterému nic není a který nikoho neohrožuje. Své příležitosti se chytla i Evropská komise, která se svými plány vytvoření evropského superstátu skutečně neváhá ani chvilku. A nyní chce členským státům opět odebrat obrovský kus suverenity, což by, pokud by k tomu došlo, vedlo minimálně ke stavům, které lze v současné době vidět například v Austrálii nebo na Novém Zélandu. Jaká nová omezení, nařízení a pravidla tento týden v Německu vstoupila v platnost, jak to vypadá jinde ve světě a na co se můžeme nadále pravděpodobně připravit i u nás, nám přiblíží dnešní zprávy, u kterých vás vítám a zde již nabízím dnešní témata. Vstup pouze s testem a důkazem. Jaká pravidla platí od pondělí právě v Německu? Paul Ehrlich Institut v bezpečnostní zprávě uvádí přímou souvislost s úmrtími v důsledku očkování. Tady jen upozorňuji, že Paul Ehrlich Institut je institut podobně jako Robert Koch Institut, což jsou, řekněme,
poradní instituty právě německé spolkové vlády. Řecká vláda již nechce brát ohledy na nenaočkované. No a potom si povíme o jednom velice zajímavém příspěvku, který vyšel na Die Welt, a ten hovoří o zrůdné tváři politické strategie no covid. Sebrat a přerozdělit. Zelení plánují nový útok na osobní vlastnictví a mají to přímo ve svém přepracovaném volebním programu. Evropská komise chce sama v Evropské unii řídit, prosím pěkně, nouzové stavy. No a blíží se evidence majetku. Evropská komise nás chce prověřit do posledního halíře. Vstup pouze s testem anebo důkazem. Jaká pravidla teď platí od pondělka v Německu? V celém Německu od pondělka platí následující. Každý, kdo chce sedět v restauraci, cvičit v posilovně nebo si zajít do kadeřnictví, potřebuje doklad o negativním testu, absolvovaném očkování nebo důkaz o zotavení po nemoci COVID-19. Spolková vláda a zemské vlády se na prvním balíčku opatření dohodly na začátku srpna. Díky jednotnému pravidlu 3G by se mělo od podzimu zamezit lockdownu. Němečtí občané, kteří byli očkováni a uzdraveni, pak potřebují pouze své očkovací průkazy nebo důkaz o prodělané nemoci. Pro všechny ty, kteří nebyli očkováni a kteří se neuzdravili, potom platí následující. Ve svém volném čase většinou potřebují negativní výsledek testu. Spolková vláda uhradí náklady na rychlé testy do začátku podzimu, ale od 11. října budou neočkovaní lidé muset v nejhorším případě zaplatit až 20 eur za test. No a já tady jen takovou poznámku. Já jsem byl předminulý víkend v Neukölln, v berlínské čtvrti, a tam už některá ta testovací centra měly cenu za tento test 49 euro. Tak, protože mohou spolkové státy si svobodně rozhodnout, kdy by mělo platit pravidlo 3G, což je testování, očkování nebo uzdravení, existují určité lokální rozdíly. V Bádensku, Württembersku, Berlíně, Dolním Sasku, Porýní-Falcku a Sársku platí pravidlo bez ohledu na výskyt. V Braniborsku pravidlo platí při výskytu 20 nových infekcí na 100 000 obyvatel, no a ve zbytku Spolkové republiky při výskytu 35 nových infekcí na 100 000 obyvatel. Jak jsem ale již v úvodu zmiňoval, toto se bude s největší pravděpodobností velmi brzo měnit. Ty pravidla založená na těch počtech infikovaných úplně by měly úplně podle posledních zpráv odpadnout. A jsou tu zajímavé otázky. Dostanu pokutu, pokud u sebe nebudu mít žádné takové důkazy? No, za plnění povinnosti poskytovat důkazy a testy jsou v zásadě odpovědné firmy. Například restauratéři, kadeřníci a provozovatelé fitness studií, nemocnic nebo domovů důchodců musí ty takovéto důkazy kontrolovat. Pokud tak neučiní, hrozí jim pokuta. Výši pokut určují jednotlivé spolkové země sami. Bádensko-Württembersko požaduje od restauratérů až 10 000 eur, což je zhruba 250 000 korun, za neskontrolování testu, očkování nebo osvědčení o zotavení při provozu zařízení.
v uvozovkách standardní pokutová sazba je potom 650 eur. O zaplacení pokuty však mohou být také požádáni například sami hosté. Obce a policisté mohou vydávat nejen příkazy k vyhoštění nebo k opuštění, ale i varování. V nejhorším případě hrozí potom trestní oznámení. Každý, kdo poruší zákony na ochranu před infekcí a příslušné koronavirové vyhlášky, může očekávat pokutu od 50 do 25 tisíc eur, a to se týká tedy soukromých osob. No a kde se od nynějška vztahuje povinnost, tedy od pondělka, poskytovat důkazy a testování? Ačkoliv spolková vláda a zemské vlády zavedly pravidlo 3G od pondělí, některé spolkové státy již opatření zavedly o něco dříve. Opatření platí v Bádensku-Württembersku na všechny německé občany, bez ohledu tedy na výskyt, na počty infikovaných. V Berlíně se opatření od 23. srpna bez ohledu na výskyt vztahuje na všechny a v jiných spolkových zemích platí opatření od 23. srpna, ale pouze od výskytu více než 20 až 35 nových infekcí na 100 000 obyvatel. A mohu vás, vážení posluchači, ujistit, že jsem zatím neviděl jedinou kavárnu, restauraci nebo nějaký takovýhle zařízení, který by ty pravidla dodržovaly. Takže to jen tedy osobní pohled. No a jaké důkazy jsou vůbec u jakých skupin osob potom přijímány? Tak u očkovaných osob platí následující. Očkované osoby potřebují buď žluté očkovací osvědčení, očkovací průkaz nebo očkovací průkaz v elektronické podobě s QR kódem. Pozvánka na očkování nebo odpovídající e-maily s pozvánkou neplatí. Dokumenty musí prokázat, že očkování proběhlo a že dotyčná osoba je také plně naočkovaná. Platný je také digitální certifikát, který si němečtí občané mohou stáhnout do svého smartphonu pomocí aplikace CoronaWarn App nebo CovPass App. Pomoci mohou při zajištění nebo instalaci těchto aplikací lékárny a praktičtí lékaři. No a jak je to u uzdravených osob, tedy u těch, kteří COVID prodělali? To je dotaz, na který se mě ptá mnoho z vás, takže nyní vám tady odpovím, jak je to tedy s těmi protilátkami a s uzdravenými. Pokud jste se uzdravili, měli byste v Německu předložit svůj pozitivní výsledek testu. Dokument je platný mezi, a nyní dobře poslouchejte, 11 a 180 dny od doby testování, tedy na ty protilátky. Dokumenty, které poskytly kladný výsledek, například v lednu 2021, jsou již neplatné. Takovýto lidé potom buď potřebují důkaz o očkování nebo negativní výsledek testu. Platný je také digitální certifikát, který si obnovili němečtí občané do svého smartphonu pomocí jejich zmíněných aplikací. No a jak je to s nenaočkovanými a neuzdravenými, tedy s lidmi, kterým prostě se korona vyhla? Neočkovaní a neuzdravení potřebují negativní výsledek testu. Rychlý test antigenu je platný 24 hodin od data vydání. Datum testu se počítá. Výsledek lze předložit v papírové podobě,
v e-mailu nebo digitálně prostřednictvím zmíněných aplikací. Potom je tady pravidlo platící pro držitele studentských průkazů. Protože jsou studenti testováni alespoň dvakrát týdně, jsou v některých spolkových zemích osvobozeni od pravidla 3G. Je však důležité, že školy již začaly. Pokud jsou studenti stále na prázdninách, musí mít od 12 let rychlý test, na ten antigenní test. No a kde potřebujeme, nebo kde jsou vůbec všude potřeba tyto důkazy? Povinnost poskytnout důkazy a výsledky testů platí, pokud chtějí němečtí občané navštívit příbuzné, přátele a známé v nemocnici nebo v domově důchodců. Chtějí třeba cvičit v tělocvičně, to jsou ty fitness studia, chtějí na návštěvu ke kadeřníkovi, na depilaci, v masážním centru, v muzeích, v zábavním parku, v zoo a uvnitř barů, hospod, restaurací a kaváren. Na veškerých veřejných akcích je navíc implementováno právě to pravidlo 3G. A nyní poslouchejte, je tady uveden příklad a nad tím skutečně zůstává jednomu rozum stát. Z pekárny můžete získat pečivo k snídani bez důkazů. Můžete si tam zajít, můžete si koupit rohlíky, chleba, cokoliv, koláče a nemusíte se ničím prokazovat. Pokud ale chcete na místě pít kávu a sníst kousek dortu, tak potom už musíte tyto důkazy předložit. No a kde nepotřebují důkaz? Tak, vážení, a to je úplně největší, řekněme, zajímavost, protože pro soukromé schůzky, rodinné oslavy, v práci nebo při nakupování, to znamená v supermarketech, není vyžadován žádný důkaz. S rostoucím výskytem by však poté měla i zde platit omezení. V supermarketu by pak měla znovu platit omezení vstupu a setkání rodin by měla být možná jen v malých skupinách. Takže to je k nynějším, nejnovějším, posledním pravidlům v Německu. Tak a nyní se dostáváme k další zajímavé zprávě, protože Paul Ehrlich Institut v bezpečnostní zprávě uvádí přímou souvislost s úmrtími v důsledku očkování a popisuje v ní také případy, počty a podobně osob, u kterých se projevily a jak se u nich projevily vedlejší účinky na vakcíny. Německý Paul Ehrlich Institut vydal 19. srpna 2021 bezpečnostní zprávu týkající se počtu očkovaných lidí vakcínami proti covidu, u kterých se projevily vedlejší účinky těchto vakcín. Institut Paula Ehrlicha uvádí 131 671 podezřelých případů nežádoucích účinků nebo komplikací v souvislosti s očkováním hlášených z Německa, a to mRNA vakcínami Comirnaty, ty jsou od BioNTech, Manufacturing, GmbH, Spikevax, to je Moderna, BioNTech Spine, a vektorovými vakcínami Vaccevria, což je AstraZeneca, a vakcínou COVID-19 Janssen k ochraně proti COVID-19. Data byla shromážděna od zahájení očkovací kampaně 27. prosince 2020 do 31. července 2021. Podle institutu Roberta Kocha bylo do 1. srpna 2021 provedeno 92 376 787 očkování
z toho 68 962 481 očkování přípravkem Comirnaty, 8 506 260 očkování přípravkem Spikevax, 12 491 937 očkování přípravkem Vaxzevria a 2 416 109 očkování očkovací látkou COVID-19 Janssen. Bylo nahlášeno 67 165 podezřelých případů očkování přípravkem Comirnaty, 19 962 podezřelých případů z Spikevaxu, 40 368 podezřelých případů Vaxzevria a 3628 hlášení týkající se očkovací látky COVID-19 Janssen. V 548 hlášených podezřelých případech nebyla vakcína proti COVID-19 specifikována. Míra hlášení všech vakcín dohromady byla 1,4 na 1000 dávek vakcíny, u hlášení závažných reakcí celkem žádná 0,2 na 1000 dávek vakcíny. Celkem bylo hlášeno ze 131 671 případů 14 027 případů těžkých vedlejších účinků na vakcíny, což činí 10,7%. U dětí a mladistvých ve věku 12 až 17 let se potom nejvíce jako vedlejší účinek vyskytoval zánět srdečního svalu, myoperikarditis, a to zejména u chlapců, kdy o případech informovala i veřejnoprávní německá televizní stanice MDR. Postiženo zánětem srdečního svalu bylo 22 chlapců a 2 dívky. Všechny případy byly vážné. Pokud byla známa dávka očkování, většina reakcí se objevila po druhém očkování, a to u 62%. 7 postižených osob se uzdravilo nebo se uzdravovalo. 11 postižených se dosud nevzpamatovalo a v 6 případech nebyl ústup reakce znám. V Německu byly druhé nejčastější zprávy o anafylaktických reakcích u 7 mladistvých ve věku 16 až 17 let. Míra hlášení je žádná 0,52 na 100 000 dávek vakcíny. U 3 mladistvých mužů a 3 mladistvých ženách ve věku 16 až 17 let byly hlášeny křečové záchvaty, z toho 2 z nich trpěly epilepsií. Hlášen byl také jeden případ kolapsu se záchvatem 9 dní po očkování. Vzhledem k nedostatku klinických informací o komorbiditách a souběžné terapii nelze posoudit souvislost s očkováním. 4 případy trombózy u dospívajících žen ve věku 16 až 17 let, včetně 2 případů hluboké žilní trombózy, jedné zprávy o tromboflebitidě a jednoho případu plicní embolie trvající 18 dní nelze posoudit z důvodu nedostatku klinických informací, například na souběžné medikaci nebo protrombotických rizikových faktorech po očkování přípravkem Comirnaty. 185 hlášení o nežádoucích účincích se týkalo dospívajících do 15 let. V 10 případech byly reakce u dospívajících ve věku 12 až 15 let závažné. Jedna smrt byla hlášena u 15-letého chlapce s vážnými již existujícími stavy. Chlapec zemřel 2 dny po očkování. V reakci na to byla hlášena horečka. Příčinou souvislost s očkováním nelze posoudit kvůli nedostatku informací. U 14 027 podezřelých případů byly hlášeny vážné nežádoucí účinky.
8248 závažných podezřelých případů se vyskytlo po očkování přípravkem Comirnaty, 944 závažných podezřelých případů po očkování přípravkem Spikevax, dříve očkovací látka COVID-19 Moderna, 4406 závažných podezřelých případů se vyskytlo po očkování vakcínou Vaxzevria a 255 závažných podezřelých případů po očkování očkovací látkou COVID-19 Janssen. Ve 174 podezřelých případech nebyl název vakcíny uveden. V 1254 hlášených podezřelých případů byl v různých časech po očkování zaznamenán smrtelný výsledek. Ve 48 případech považuje Institut Paul Ehrlich příčinou souvislost s příslušným očkováním proti COVID-19 za možnou nebo pravděpodobnou. Institut Paul Ehrlich posoudil 31 případů trombózy s trombocytopenií a 7 případů trombocytopenie idiopatické trombocytopenické purpury se zkratkou ITP s fatálním následkem po vakcíně Vaxzevria a vakcíně COVID-19 Janssen podle kritérií WHO jako v souladu s příčinou souvislostí. To platí také pro 2 případy krvácení do mozku po očkování vakcínou Vaxzevria, z toho 1 případ s detekcí protilátek anti-PF4 a 2 úmrtí po očkování vakcínou Vaxzevria u 2 mužů, u nichž byla při pitvě zjištěna trombóza sinusové žíly. Po očkování vakcínou Vaxzevria navíc 2 pacienti zemřeli na komplikace způsobené Guillain-Barrého syndromem. Nelze vyloučit příčinný vztah. V průběhu pitvy 1 případ akutního pravostraného srdečního selhání s fulminantní trombózou plicní tepny po očkování vakcinou Comirnaty a 3 případy akutního levého srdečního selhání s myokardiální lymfocytární infiltrací ve smyslu možné myokarditidy po očkování vakcínami Comirnaty, Spikevax a Vaxzevria popsané jako pravděpodobné nebo jisté v souvislosti s očkováním. Tak toto byl výtažek z velice dlouhé zprávy Paul Ehrlich Institutu právě k vakcínám a k té situaci kolem očkování v Německu. A nyní tady máme krátkou zprávu z Řecka. Řecká vláda již totiž nechce brát ohledy na nenaočkované lidi. V Řecku musí nenaočkovaní lidé počítat s omezeními. Vláda již nechce na tuto skupinu obyvatel brát žádné ohledy. Společnost nemůže být rukojmím v uvozovkách, uvedl vládní tiskový mluvčí. Řecká vláda znovu dala jasně najevo, že by se na podzim při krizovém řízení koronavirové krize neměl brát ohled na nenaočkované osoby. Někteří občané bohužel očkování proti koroně odmítli, uvedl mluvčí řecké vlády Giannis Oikonomou v Aténách. Důvody jsou známy, ale nejsou akceptovány vědeckou komunitou, většinou občanů ani samotnou vládou. Společnost nemůže čekat a co je nejdůležitější, nemůže být držena jako rukojmí podobnými názory. Takto se vyjádřil vládní tiskový mluvčí. V úterý řecká vláda oznámila nová koronavirová opatření, která vstoupí v platnost na podzim. Vzhledem k rostoucímu počtu infekcí jsou Atény pod tlakem.
Vláda však opakovaně zdůrazňovala, že nechce zahájit nový lockdown. Místo toho by neočkovaným lidem měl být odepřen přístup do uzavřených prostor v rekreační oblasti. Do klubů, na diskotéky, do kin, divadel a restaurací. Zde ty lze jen těžko navštívit bez dokladu o očkování. V Řecku již existuje povinné očkování zaměstnanců ve zdravotnictví a armádě například. Ti, kteří se nenechají očkovat, jsou v těchto oblastech bez platu propuštěni ze zaměstnání. Ve školství dosud neexistovalo povinné očkování pro učitele. Učitelé a profesoři se místo toho musí nechat testovat na koronavirus dvakrát týdně. Tak a nyní je tady jedna opravdu, řekněme, hrozná zpráva. A to je zpráva, která vyšla dnes na německém mainstreamovém deníku Die Welt a týká se zrůdné tváře politické strategie No Covid. Na některých kontinentech se tamní politická reprezentace rozhodla pro takzvanou No Covid strategii, při které se snaží o nulový výskyt koronaviru. Německý mainstreamový deník Die Welt zveřejnil velice varující článek, ve kterém popisuje, do jak zrůdných výšin se mohou takové snahy vyšplhat. Praktiky, které jsou zcela jistě srovnatelné s praktikami Třetí říše, se v Austrálii a na Novém Zélandu staly skutečnostmi. A nyní dobře poslouchejte, vážení posluchači, protože to je přímý překlad toho článku a abyste navodili ten dojem toho, v jakém stylu se teďkon média k takovýmto postupům vyjadřují. Mám tím na mysli Springer Media. Nakažení lidé, pokud poruší pravidla karantény, jsou zavíráni v táborech a loveni jako teroristé. Politici radí občanům, aby nemluvili se svými sousedy. Austrálie a Nový Zéland ukazují, kam směřuje strategie bez covidu. Dvě věci si z toho musíme vzít. Zprávy, které v současné době přicházejí z Austrálie a Nového Zélandu o politice koronavirové pandemie, jsou děsivé. I když je riziko, že se takové scény v blízké budoucnosti u nás také odehrají, je nízké. Rok a půl je na druhé straně zeměkoule znám pouze jeden způsob řešení pandemie. A tím je eliminace. To znamená, že se všemi prostředky tvrdého lockdownu a karantény pokouší udržet počet koronavirových infekcí na nule. Jakmile dojde k jedinému případu, jsou uložena nejtvrdší opatření a lockdowny. Přijímá se tím tak související lidské utrpení, rodinné, sociální a ekonomické problémy. Mezitím přibývá zpráv o nepředstavitelných podmínkách internace, tragických rodinných osudech a opatřeních, která jsou v rozporu s každou představou o důstojném světě. Několik příkladů z posledních dnů. Mladého muže, který se v červnu vrátil z Austrálie do Belgie, aby naposledy viděl svou umírající matku, úřady požádali, aby si pronajal vlastní let, aby vyhověl pandemickým COVID-19 předpisům. Protestoval hladovkou a matka zemřela sama v nemocnici. V
podobném případě dostala plně očkovaná studentka, která chtěla navštívit svého nevylečitelně nemocného otce, na poslední chvíli výjimku, aby karanténu mohla předčasně opustit. Ve zvířecím útulku jsou psi zastřeleni, aby se zabránilo jejich vyzvednutí milovníky zvířat, protože jejich příchod by mohl ohrozit zaměstnance útulku. Kromě toho se objevují zprávy o nepřiměřených a nedůstojných podmínkách v australských karanténních internačních táborech, které jsou od počátku pandemie předmětem kritiky v mezinárodních médiích. Každý, kdo poruší požadavky na karanténu, je veřejně inzerován s fotografií a jménem a je policií pronásledován jako terorista. Tyto zprávy by bylo možné vnímat jako zprávy, jako znepokojivé zprávy přicházející zdaleka a vzhledem k historickým a kulturním podmínkám z velmi podivného světa, na které by bylo možné rychle zapomenout, pokud by nebyly znovu a znovu v této zemi projednány nápady a iniciativy pro důslednou politiku eliminace virů pod klíčovými slovy jako no covid a zero covid. V současné době zažíváme, že počet nových infekcí navzdory pokroku v očkování opět stoupá a nikdo neví, jaké varianty virových mutací nás budou pronásledovat v příštích několika letech. Je proto nutné zabývat se otázkou důsledků a nebezpečí takových politických přístupů. V Austrálii a na Novém Zélandu, kde předseda vlády požádal veřejnost, aby přestala mluvit se sousedy poté, co se stala známou jediná infekce variantou Delta, je vidět, jak rychle se vyvíjí takováto eliminační politika. Lze zde pozorovat dvě věci. Za prvé, byrokratický aparát úřadů bude provádět opatření stanovená jako nezbytná důsledně a bez ohledu na míru a přiměřenost. Důstojnost a lidskost tak zůstanou v jednotlivých případech stát stranou. Strategie, která měří dosažení svých cílů určitým počtem, zvláště pokud předpokládá extrémní nulovou hodnotu. Navíc vždy ztrácí odkaz na přiměřený přínos a hodnocení rizik. Pak už nezáleží na tom, za jakou cenu je toho čísla dosaženo a jaké riziko je v důsledku toho minimalizováno. Jde jen o samotné čisté číslo a pokud existuje jen minimální odchylka od čísla 0, je to okamžitě posouzeno jako selhání, kterým je třeba se za každou cenu vyhnout. No a za druhé, zaměření na extrémní politiku, jak to vyžaduje paradigma nulové infekce, paralyzuje politickou a společenskou kapacitu přijímat další, dodatečná a dlouhodobá opatření. I pro nás v Evropě je s událostí v Austrálii a na Novém Zélandu důležitým poučením, že tamní očkovací kampaně probíhají extrémně pomalu. Tyto dvě země jsou na posledním místě mezi zeměmi OECD, přičemž v současné době je plně očkováno pouhých 25% lidí na Novém Zélandu a v Austrálii. Stává se tedy, že nebezpečí plynoucí z ohnisek v případě, že lockdown není zcela úspěšný, se nezmenšuje a jsou uvaleny další lockdowny a zabavení se všemi jejich fatálními důsledky pro lidi a společnost. Mezitím začíná pečlivé přehodnocování. Australský premiér Scott Morrison nyní říká,
že Austrálie se najednou musí s virem naučit žít, alespoň jakmile bude dosaženo vyšší míry očkování. No a novozélandský ministr zdravotnictví Chris Hipkins začíná přemýšlet o tom, zda lze strategii eradikace navzdory delta variantě úspěšně realizovat. Podíváte-li se s odstupem na to, jak se mění společnost, která se snaží čelit pandemii viru eliminační politikou, jak je nucena odevzdat své představy o svobodě, sebeurčení a lidské důstojnosti, nejprve se byrokraticko-diktátorským postupům této politiky podřídit a pak se obětovat, aby konečně pochopili, že s takovou politikou musí člověk selhat. Pak může být jen rád, že politické mechanismy federalismu a oddělení moci v Německu zabránili no covid a zero covid politickým iniciativám. S ohledem na budoucí výzvy epidemických vln a pandemických hrozeb je důležité nezapomenout na příklady Austrálie a Nového Zélandu. Je nepochybně pravda, že v době pandemie je nutné velké úsilí k prevenci úmrtí a vážných nemocí. Extrémní politika, zaměřená výhradně na kontrolu nemoci, v sobě skrývá riziko, že vznikne politický systém, který je neslučitelný s našimi základními hodnotami a který v konečném důsledku produkuje více utrpení a více obětí než pandemie v moderní a otevřené společnosti. Takže toto byl, vážení a milí posluchači, velice tvrdý článek, který se dnes objevil na Die Weltu, a jak jste mohli z tohoto článku pochopit, tak v podstatě Die Welt už naráží na to, že nám tady skutečně v souvislosti s tou koronapandemií, respektive politikou koronavirovou, může lehce stát, že spadneme do úplné totality. Takže toto byl článek z Die Welt. No a teď se trošičku vrátíme k německé straně zelených, protože ty mají úplně výborný nápady. Teďko jejich poslední nápad zanesli i do nově přepracovaného volebního programu a v podstatě je to v duchu sebrat a přerozdělit. Zelení plánují totiž nový útok na osobní vlastnictví, nebo můžeme říct osobní majetek. Na každého, komu se podařilo zachránit svá aktiva navzdory excesům centrálních bank s nulovými úrokovými sazbami, se zaměří zelení, SPD a levice. Chtějí zrušit období spekulací pro investory a vlastníky, no a potrestat ty, kteří nechtějí být závislí na státu. Předseda německých zelených Robert Habeck nemusí mít nutně diferencované povědomí o problému, pokud hovoří o měnové politice. Na otázku, jak by měl být z volebního programu jeho strany investiční program 500 miliard eur financován, lídr spolustraníků zelených nedávno v letním rozhovoru pro veřejnoprávní CDF odpověděl: to bude napraveno využitím situace úrokových sazeb. Je na nulovém úroku, takže když si stát půjčí peníze, musí tytéž peníze splatit. V tuto chvíli nemusí ale platit žádné úroky. To je jazykově samozřejmě robustní, ale v zásadě správné. Na druhou stranu ale není jasné, zda se Habeck někdy ptal, proč je situace úrokových sazeb na nulovém úročení. Mohl se o tom dočíst ve studiích DZ Bank, která pravidelně již roky počítá, jak vysoké jsou úrokové ztráty ze soukromých finančních aktiv německých občanů. V současné době
je celková částka za posledních 11 let 379 miliard eur. Postižení jsou zejména střadatelé a doživotně pojištěné osoby, kterým tyto peníze chybí v soukromém zajištění stáří. To jsou, já to přeložím trošičku srozumitelněji, to je to spoření, to je to důchodové soukromé spoření. Nulový úrok a ztráta úroků pro střadatele, to jsou stinné stránky jedné a téže mince. Obojí vyplývá z měnové politiky Evropské centrální banky, která se již dobrou dekádu snaží a nyní alespoň na pokraji svého mandátu osvobodit konstrukt euroměny od trvalé krize, která se od té doby znovu objevuje v různých formách. Hlavními příjemci této měnové politiky, s níž Evropská centrální banka ve skutečnosti chtěla vládám získat čas na reformy, byly země eurozóny. U některých se přemrštěné dluhy nashromážděné ve finanční a bankovní krizi staly v první řadě udržitelnými, jiné bylo možné oslavovat za takzvanou černou nulu, aniž by si opravdu utáhli opasek a dokonce i za převzetí dluhu kasírovali další peníze. Není divu, že Mario Draghiho, šéfa Evropské centrální banky, tedy bývalého, on tam byl do roku 2019, teď je tam Lagardová, navrhl, a nyní poslouchejte, soudruh SPD Heiko Maas na vyznamenání Spolkového kříže za zásluhy. Toto je článek z dalšího mainstreamu z Focusu a už můžete si všímat, že už začínají používat skutečně takové výrazy jako soudruh a nebo předchozí, ten předchozí článek Veltu a podobně, takže oni ty média už sami vidí, kam to směřuje. Ale já pokračuji dál. Ale lidé, kteří na tom profitovali, byli i jinde. Opatření přijatá Evropskou centrální bankou rychle ukázala, které investice se v budoucnu stále vyplatí a které ne. Jak byla úroková sazba tlačena k nulové linii, investovaly investiční fondy od institucionálních a soukromých investorů do zbývajících tříd aktiv, které stále slibovaly návratnost. Akcie, nemovitosti, drahé kovy, kryptoměny, jako je třeba Bitcoin. No ti, kteří to včas rozpoznali, našli v posledních letech v těchto třídách aktiv alespoň stabilní úložiště hodnot nebo dokonce dokázali svůj majetek výrazně zvýšit. To si samozřejmě nenechali ujít ani zelení Roberta Habecka. A okamžitě to zapracovali do jejich volebního programu. Strana nyní vstupuje do voleb do Bundestagu s požadavkem zrušit období spekulací na nemovitosti, které jsou 10 let, i zlato a kryptoměny 1 rok. Takže, kdo je po příslušných termínech v plusu se svým majetkem, stát by měl v budoucnu na prodejích taktéž vydělat. Poselství zatím je jasné. Z měnové politiky Evropské centrální banky smí těžit jen jeden článek a tím je podle zelených pouze samotný stát. Zisky patřící ostatním podle plánu zelených se patří sebrat a rozdělit. Díky této myšlence zelení trestají všechny, kteří si myslí, nebo v první chvíli přemýšleli o tom, jak nejsou závislí na státu. Ti, kteří se tváří v tvář hroutícímu se zákonnému důchodovému systému starají o vlastní zajištění, to znamená platí si svoje vlastní připojištění důchodový a přijímají s tím spojená rizika. Ať už jde o nákup nemovitosti, obchody na burze nebo u obchodníka s drahými kovy. Nikdo, kdo odlehčí sociálnímu státu, by neměl být potrestán.
Plán na zrušení období spekulací na prodej nemovitostí je odhalujícím manévrem zelených. Setkáte se s lidmi v zemi, v provinciích, těmi, kteří nemají v diskurzu žádný hlas a bez jejichž volického hlasu se zelení obejdou. V Porýní-Falcku je kvóta vlastníků 57%, v Braniborsku 48%. No na druhou stranu bude tento návrh pravděpodobně s nadšením přijat v zelených baštách. Berlín má 17% vlastníků pouze, no a Hamburg 23%. Přerozdělení a vždyť si to klidně vezměte. Takže toto je článek, který vyšel, pardon, ne na Fokusu, ale taktéž na Die Welt. A nyní se dostáváme od německé politiky na evropskou úroveň, protože Evropská komise chce sama v Evropské unii řídit nouzové stavy. A nejen to. Evropská komise chce větší pravomoc v otázkách zdraví. Vyžaduje nejen více pravomocí, peněz a personálu, ale také chce, aby bylo možné snáze vyhlásit nouzový zdravotní stav. Moc Evropské unie je omezená. Koronavirová pandemie to bolestně ukázala institucím v Bruselu. Například, když mnoho členských států při první koronavirové vlně v Evropě na jaře 2020 zavřelo své hranice, provedli to často bez koordinace s Bruselem nebo sousedními státy. No a samozřejmě to se v Bruselu Evropské komisi Ursule von der Leyenové hodně nelíbilo. Ale i mnoho měsíců po první vlně musel Brusel opakovaně hledat podporu u národních metropolí, například s uznáním rychlých antigenních testů na koronavirus. V listopadu 2020 Evropská komise, která sleduje dodržování evropských smluv, doporučila, aby při kontrole cestujících byly povoleny také tyto testy. Bylo učiněno doporučení. Přesnější testy PCR bylo na některých místech stále obtížné sehnat a často trvalo příliš dlouho, než byly výsledky k dispozici. Konec konců výsledky nemohly být příliš staré. Výsledkem testů na antigenních testů však již mnoho zemí Evropské unie dlouhodobě neuznává. Až koncem ledna letošního roku členské státy v zásadě souhlasily s uznáním antigenních testů z jiných zemí. No a teprve v polovině února se národní hlavní města dohodly na seznamu uznávaných značek testů, zhruba čtvrt roku po doporučení komise. To jsou jen dva příklady toho, jak koordinace mezi 27 zeměmi EU zpozdila reakci na krizi na kontinentu. Abyste mohli bojovat s pandemií, musíte v klíčových okamžicích rychle reagovat. EU však tuto rychlost postrádá, zejména v odvětví zdravotnictví. No problém, zejména na začátku pandemie, byl ten, že EU nemá v oblasti zdravotnictví téměř žádné kompetence. Problém to byl pro Evropskou komisi, určitě ne pro státy členské. Evropské smlouvy stanoví, že až na několik výjimek, jako je registrace léčivých přípravků, je zdravotní politika zcela záležitostí členských států. To lze změnit pouze změnou evropských smluv, projektu, který se od poslední extrémně těžké a téměř neúspěšné změny Lisabonské smlouvy odvážil provést jen málo kdo. V každém případě by bylo sporné, zda by národní hlavní města dala Bruselu větší pravomoci v oblasti zdravotní politiky. Stejně jako u daňových otázek se členské státy ani v této oblasti nechtějí vzdát rozhodovací pravomoci. Jak ukazuje německá diskuze o zavírání nemocnic,
překážkou jsou národní citlivosti na téma zdraví. No a rozdíly jsou také značné. Nemoci a nehody mohou postihnout všechny občany Evropské unie stejným způsobem, ale zdravotní systémy v zemích Evropské unie se velmi liší. Někdy je zdravotní systém financován ze společného daňového fondu, někdy, jako v Německu, existují na zdravotní pojištění samostatné příspěvky. V zemích, jako je Dánsko, je to především stát, který organizuje zdravotní služby. Německo je naopak na trhu ve srovnání s ostatními evropskými zeměmi obzvláště silné a umožňuje lékařům a nemocnicím relativně volný trh. Různé jsou i kompetence. Ve Francii například proti koroně očkují lékárníci, v Německu pouze lékaři. Komise Evropské unie však chce být lépe připravena na další pandemii nebo další silnou koronavirovou vlnu, aby mohla v budoucnu reagovat rychleji. Evropská komise proto zahájila celou řadu legislativních návrhů s cílem v budoucnu převést více kompetencí v odvětví zdravotnictví na orgány Evropské unie. Hlavním cílem Evropské komise je jednodušší vyhlášení zdravotního nouzového stavu. Tak a samozřejmě tato reforma má několik pilířů. Mám to tady samozřejmě rozepsaný. A co je důležité, tak poslanci, europoslanci, budou návrh projednávat 13. září. Poté se členské státy a poslanci budou muset dohodnout na konečném legislativním textu. No a my si protože se nám čas dnešního vysílání bohužel již přiblížil ke konci, tak my si budeme v pátečním vysílání povídat právě o těch plánech Evropské komise, o tom, co připravují, i o tom navrhovaném projednávání na 13. září. A já se budu s vámi samozřejmě těšit v pátek naslyšenou. Budeme tam mít ještě jedno téma. Téma totiž chce prověřit každého občana do posledního halíře, to znamená, že Evropská komise požaduje registry majetku, kdo co z nás vlastní, nevlastní, a toto si rozeberem právě až v ten pátek. Vážení a milí posluchači, já vám děkuji za pozornost, já se s vámi pro dnešek loučím, přeju příjemný poslech při poslechu dalších pořadů, dalších studií, a v pátek od 19 hodin se s vámi budu opět těšit. Naslyšenou.